Ahojte lidi, já vás vítám u dnešního videa. V dnešním videu bude téma LPS, fanbalíky, nedaru ani nevyměňuju, protože jsem měla s jednou holčičkou si poslat jeden balíček, jenomže ona říkala, že nemůže poslat první, protože jsem jednou natočila LPS na výměnu. To video neuvidíte, protože jsem ho už vymazala. No, ale my jsme si ho tedy vyměnili. Promiňte, kdybych něco nahadal neuměla, nebo bych moc hejbala tou hlavou, tak já to tady čtu ze scénáře, takže fakt se omlouvám, co mám říkat, tak abych na to nezapomněla, takže fakt se omlouvám. V uvozovkách vyměnili, protože já hloupá jsem poslala jako první. Já jsem jí po týdnu psala, že jestli dorazil balíček a tedy a kdy dorazí můj balíček. No a tak se začala vymlouvat, že nemůže poslat, protože je nemocná a tedy. No a doteďka nic prostě nepřišlo. Ne, nevyměňuju bohužel, ani neposílám fanbalíky, fakt sorry. Jinak vám moc děkuju za odběry, i za lajky, i taky za sledovanost. Můžete se zase těšit na nové videa a pokud se vám bude moje video líbit, tak dejte like, koment a taky nezapomeňte pěkný komentář. Zatím ahoj a budete se těšit u dalšího videa. Ještě bych se vám chtěla moc omluvit, že prostě mám teď blbé světlo, ale zase jsem už jenom tak jako jsem tady pod lampičkou, takže a ještě osvětlení a takové věci. Teď jsem dneska vydala ještě jedno video, které jsem měla nachystané asi tak 3 týdny a trvá jenom 4 minuty a něco. Ale ta velká nečekaná událost, tak to je pokračování, jo, protože tam není napsáno první část. Jo, takže se potom nedivte, jak přijde druhá část, tak nevyhledávejte první část, protože to bude druhá část. Zrovna teď ji stříhám a bude to prostě tak. Jinak bych vám moc chtěla poděkovat za sledovanost a tak za lajky, za nějaké odběry a za moc pěkné komentáře. Vám se tady lepším, můžete vidět, už mám i lepší světlo a takhle. Že by mi šlo o peníze, to opravdu si fakt nemyslím, protože já ani to nemám na účet nastavený, že by mi tam chodily peníze. Já za to peníze opravdu nechci, protože mě to baví na natáčení a takové věci. Takže doufám, že se vám toto video líbilo. Pokud jo, dejte like, nechte nějaký dobrý komentář, dejte odběr po případě. A se těším do dalšího videa. Ahoj!